Žena společnosti Mamian byla odstartována, Eclipse nejrychleji na nohou, i hned po startu, dále potom Tassima, Macaone, je tam i Elaunt v popředí, dále potom Cená panenka, Fantastikora a následuje Raveny, Karinka, Šapsiris a Lea v tuto chvíli pole uzavírá. Předostuje v tuto chvíli Stefan, Macaone na druhém místě, dále Eclipse a Elaunt, Tassima na páté pozici, kdy nám poprvé točí do prostoru cílové roviny, 1800 metrů do cíle, to znamená, že oni mají za sebou 600 metrů z dostihu, předostuje Stefan, Macaone na druhém místě, Elaunt třetí, dále potom Eclipse, následuje Tassima, Linet, Karinka, Lea a Fantastico Rád, Šatřeris, Kreditka a pole uzavírá Raveny. My nám poprvé probíhají prostorem cíle a v čele dostihu je Stefan Macaone ve druhé stopě na druhé pozici, dále potom následuje třetí Eclipse. Elaunt a Tassima na čtvrtém, respektive pátém místě, dále Linet a Fantastikoran, Karinka, Šanceris, Klea, Kreditka a Raveny mírně ztrácejí. Tady máme na začátku protilehlé rovinky a v čele dostihu je v tuto chvíli Macaone ze stáje Orling a Macaone zvětšuje svůj náskok. Dále Eclipse na druhém místě, třetí Stefan, dále Tassima, Linet, Elaunt a lepší si pozici Fantastikoran společně s Karinkou, dále Lea a Šanciris, ztrácí Kreditka a Raveny a tato dvojice pravděpodobně do bojového vítězství nezasáhne. Tak tedy v čele dostihu s náskokem dvojice Macaone a Eclipse, dále Tassima a Karinka čtvrtá, dále potom Linet, Fantastikoran, Lea a Šanciris. Stefan se propadá, rovněž tak Elaunt a daleko vzadu bez šancí na vítězství. V podstatě Kreditka a Raveny, kolik nám točí do prostoru cílové roviny, ve vedení je Macaone ze stáje Orling. Macaone, Eclipse, dále Tassima, Fantastikoran, změšku ještě Karinka, následuje Lea a Šanciris. Macaone 200 metrů před cílem ve vedení. Macaone, Eclipse ještě nevzdává a změšku Karinka s Jaroslavem Línkem. Tak vydrží Macaone do cíle, ještě Linet má pěkný závěr. A Macaone vyhraje. Macaone probíhá tím jako první, na druhém místě probíhá Eclipse, dále Karinka, Linet a Tassima, Šanciris, Klea, Elaunt, Fantastikoran, Raveny, Kreditka a jako poslední Stefan. Tak to jsme viděli smírostí cenu společnosti Mamian, rovinový dostih čtvrté kategorie na 2400 metrů.